Vítejte na Buxa a dost motokrosu Mezinárodní mistrovství České republiky. Jsme na oblíbené trati ve Vranově u Brna. O titulech ve třech kategoriích už je rozhodnuto. Dneska se dozvíme, kdo bude tím čtvrtým ve veteránské kategorii, čtvrtým mistrem, a také se rozhodne o dalších umístěních nastupních vítězů. A my teď jdeme do depa, podíváme se, jak jsou závodníci před posledním závodem na ladění. Petře, v MX jedničkách budeš na posledním závodě ve Vranově bojovat o druhé místo. To by bylo o jedno místo lepší, než se ti povedlo dosáhnout loni. Plánoval jsi, že to takhle dopadne v letošní sezóně? Tak v týmu Orionu jsme spíš plánovali v to, abych byl třeba do pátého místa. To i kdybych skončil druhý nebo třetí, je prostě odměna. Jak já vždycky říkám, když je to pódium místní, je to perfektní. Ty jsi říkal, že máš rád uskákaný tratě, tak patří k ním i Vranov? Tak jako v tom Vranově skoky tady nějaký jsou, ale jinak samozřejmě jezdím tady od malinka, ta trať mi nevadí, možná patří těm mým oblíbeným, takže tady spíš záleží, jaký bude povrch, jestli bude hodně pršet, nebude pršet, takže, ale každopádně to bude pro všechny stejný a možná, když bude víc mokro, tak mi to bude hrát víc do karet. Tak držím palce, ať to vyjde. Děkuju. Lucko, ty jsi před posledním závodem zatím průběžně na třetím místě, je tam ještě určitě nějaká šance, že bys mohla být i druhá. Tak jak to vidíš tady ve Vranově, ten svůj výkon? No, šance tam je, ale asi jenom tak teoretická, protože Bára má náskok takový dostatečný, když neudělá chybu, tak není co řešit, takže já budu ráda, když se mi podaří udržet to třetí místo a to asi bude taková vrchol, co jsem mohla dosáhnout tenhle rok. A to počasí tady ve Vranově opravdu nevychází, tak na trati je bláto, já už jsem tam byla. Jaký se dějí tyhle podmínky? No jako mi to dřív nevadilo, ale tenhle rok teda bláto mi úplně nesedí, takže z toho moc nadšená nejsem, no ale zítra se s tím nějak poperu snad. Dušane, jsme na posledním závodě mistrovství, mezinárodního mistrovství republiky a ty už máš v kapse ale jeden titul z juniorského mistrovství republiky, gratuluju ti k němu. A teď máš navíc hodně blízko ke třetímu místu tady v MX2, tak to by bylo pěkný, ne? Tak určitě ten juniorský titul je taková menší odměna za tu celou sezónu. No a kdyby se to zítra vyvedlo a udržel bych třetí místo tady ve velkém mistráku, tak by to pro mě bylo úplně super. Máš za tebou od Jirky Čepeláka něco slíbeného, když se ti to povede? Slíbeného ne, ale mě stačí vidět na Jirkovi ta radost a to mi dává takovou tu motivaci. A Vranov, jak máš rád tuhle trať, ještě k tomu, když je tady takovýhle bláto teď? Vranov mám hodně rád, je to jedna z nejkrásnějších tratí, ale bohužel tady často prší, ale s tím nikdo nic neudělá, takže se těším na zítra určitě. Ivane, ty už máš v kapse jeden titul, slovenský titul, gratuluji ti k němu. Ve Vranově budeš bojovat o třetí místo. Jak to vidíš, ten souboj tady ve Vranově? Tak těšil jsem se na to, že bude konečně normální počasí, ale jak jsme si zvykli, tak bude jak bude, bude to pro všechny stejnaké, ale uvidíme. Mával jsem celkom rád blato, čím jsem starší, tím to je horší, ale tak všetci to budeme mít stejnaké, takže no, uvidíme. Karty jsou otvorené pro obi dvoch, takže uvidíme. A i přesto, že bude bláto, vranovská trať ti sedí nebo naopak? Tak já tu na ní jdem asi čtvrtýkrát v životě, takže nějak najazděné to nemám, byl jsem tu na nějakom volném preteku ještě mimo to, ale tak... Tak celkom uvidíme. Jednu rozjezdu se mi to podarilo vyhrať. Nevím, či minulý rok zrovna, ale tak v poriadku, uvidíme.